Dnes je sobota 9. června 2018. Právě v tento den slavíme 50. výročí od otevření základní školy Kravsko. Pojďte za námi a my vás provedeme celým areálem školy. Nyní stojíme v keramické dílně. Děti zde vytvářejí keramické výrobky. Děcka, až budete dělat dno, tak to uděláte jak sukinka. Už si to, ona to teda nezešlikrovala, ale vy už si tam dáte šiker, jo? Aby vám to všechno chytlo. Ale Sofie, už to necháme, jo? Pak to děláš ty čárku až dolů, jo? Pak si s tím musíš si vyhrát. Dneska potřebujete pravit to někdo? A co to zase? V rámci 50. výročí škola vytvořila školní almanach. V něm vyzvedlo 50. školy. Thank you.
Házení do kvátku. Tak co, jak? Historie. Historie. Stojíme před budovou školy, kde bude vysázena magnolie při příležitosti 50. výročí otevření školy. Tak dobrý den, já vás tady všichni moc vítám.
Kluky, oficiální začátek, aby jsme tady nestáli moc dlouho na sluníčku, všechno potom si řekneme v té tělocvičně. Jenom, když tak symbolicky vlastně, aby se dalo říct, připojujeme taky k tomu stému výročí založení naší republiky, protože my jsme přesně o polovinu mladší a i my máme distribuční, že jste si všimli v těch oknech, ty významné osmičky v těch datech, takže my se naprosto symbolicky připojujeme a k tomu 50. výročí tedy vysadíme tenhle krásný kešmar holí, která tady doufám poroste a my budeme přát, aby tady vydržela stejně dlouho, nebo na věky, jako ta naše škola a přejeme jí samé úspěšné žáky a i samé krásné květy. Tady bylo nám jí líto ráno, tak jsme si to trošku předchystali, aby vydržela. Pane starosto, poprosím, už u něj Romáku, tak nějak zazáme. To je jediný mužský. Tak. Tak jsme jí krásně osadili a už to dál dál. Tak taky přiložím tu bílu, myslíte, že to umím? Já jsem zrovna zahradní typ. Tak já teda to ještě vypadám. To je vždycky taková sranda. A pan školník to nese zprávy po nás. A přejeme jim hodně štěstí. To zbylo na pana školníka. Dobrý den, vážení hosté. Bývalí i současní zaměstnanci, rodiče, bývalí žáci, dřívější školy, děti a žáci současní, je těžké vyjmenovat vás úplně všechny a na nikoho nezapomenout. Stejně jako je těžké obsáhnout obětavost a úsilí všech, kteří se podílí na výchově mladé generace, všech, kteří mají zásluhy na tom, že naše škola slaví 50 let od svého výročí a my si myslíme, že těch 50 let v tom životě školy je sice určitě dlouhá doba, ale příliš krátká na to, aby jsme mohli zhodnotit její nekonečný život a je to zajisté výročí, které si zaslouží připomenout, co všechno se za těch 50 let událo. Jak se ta škola pocela ta léka zadala, kteří absolventi prošli jedinými z nich, kteří učitelé zde působili a co všechno se událo za její. My jsme se snažili všechno to připomenout, obsáhnout v aktivitách, které jsme pro vás připravili, pění otevřených dveří. Já jsem jedině chtěla tady z toho programu všechny vyjmenovat, ale vzhledem k tomu počasí a té naplněnosti, si myslím, že všichni ten program znáte a když tak vám ho ještě v průběhu připomeneme. A hlavně bych teď chtěla tady na tom místě poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě toho dnešního dne, kteří nás neustále podporují. Je to samozřejmě obec Kravsko a pak všechny naše obce, které nám přispěly na vydání almanáku. Jako je obec Vranovská ves, Oldan Kostel, Hudé Mažůvky, Žemůvky, Plankovice, na nich nezapomněla. A samozřejmě ještě spousta z vás, jednotlivců, všem vám moc děkujeme. Přesto si myslím, že naprosto největší zásluhy na dnešní dní má paní učitelka, která celou všechno vymyslela, celou tu akci zorganizovala a má největší zásluhy na vydání toho krásného almanaku. Takže jí bych chtěla poděkovat jménem osobně, jménem vás všech, a to paní učitelka. Rodičům a všem, kteří se podílí na výchově mladé generace, no a to
tady dojde, protože už nevím, co má říct, já z toho mě to bylo. Takže já jsem to vnímal. Když před 360 lety řekl náš významný pedagog národů, kteří významná slova. Škola je zlata života. Jak jednoduché, jak silné, jak silné. Aby ale škola mohla naplnit tato slova, musí být za sebou silné zázemí. To znamená zázemí rodičů, zázemí obcí, provozovatelů školy. A to si myslím, že naše škola plně naplňuje. Proto bych chtěl poděkovat z tohoto místa za zřizovatele školy Otec Krasko, všem obcím našeho školního odboru, a to prostřednictvím jejich starostů, kteří jsou přítomní v dnešním zasedání. A dále bych chtěl poděkovat také všem občanům a zastupitelům obce Krasko za to, jak školu posledních letech a po celou rodu kontrolují. Mezi to zázemí samozřejmě patří také vedení školy. Myslím si, že tato škola měla štěstí na ředitele, ať už to vezmeme od začátku, kdy začíná ředitel Ludvík Večeřa, paní Marie Svobodová, paní Karel Patrta, paní Marie Horíková, pan Stanislav Palatka, paní Marie Rudíková a v současné době paní Simona Jatešová. Všem těmto ředitelům chci poděkovat za to, že se svými pracovními kolektivy vytvářeli dobré jméno naší školy a její dobrou pověst. Základem školy je dobrý učitel. Nejen dobrý učitel, ale celý pracovní kolektiv, který na škole pracuje. Co si představit, o co je dobrý učitel? Musí to být vzdělaný, dobrý pedagog, trpělivý, musí mít dostatek trpělivosti, dostatek schopnosti improvizovat, aby mohl realizovat svoji výchovu a vyučovací proces. Kromě toho musí být také náročný. Podobné vlastnosti musí mít i všichni pracovníci školy, protože ty správní zaměstnanci a ostatní zaměstnanci školy jsou výchovnými pracovníci. Myslím si, že tato škola měla po celou svou historii štěstí, že učili na této škole a pracovali lidé, kteří všichni tak kritéria naplnili. Dovolte mi, abych jim tedy poděkoval za jejich činnost jménem obce Krasko a zastupitelstva obce Krasko a naší škole, abych popřál do dalších jejich let dobré pedagogické pracovníky a samozřejmě ukázněné a pracovité žáky. Popele, jaký číně jsou za tři? Lžel?
říkat to tady je příliš tady.
Thank you.
Thank you.
ale pro učitel to... Jardo, nahráváme to, pak to mamce pustíme. Pak to mamce pustíme, ať to slyší. Ona ví, že mám skvělý nápad. Thank you.